Investičná súťaž spoločnosti Bossa a hviezdny súboj medzi Leošom Marešom a Jindřichom Šidlom je po dvojtýždennej prestávke späť. Avšak tentokrát obchodujeme síce s nižším kapitálom, ale s reálnym kapitálom v hodnote 10 000 korún. Po prvom týždni sa karta obrátila a Leoš Mareš je vo vedení. Takže Jindřichu, čo sa stalo? Nechávaš Leoša v druhom kole vyhrať? No, já přiznám, že jsem první týden vůbec neměl čas, protože to beru zodpovědně a vzhledem k tomu, že se nám trochu přihodily volby a dramatické události po nich, tak já jsem vůbec neměl čas se tím obchodem zabývat. Nicméně přeju Leoši Marešovi, ať si užije chvilku pocit, že je ve vedení, v tom prvním kole ho nezažil. A celkově, až se zpamatuje z porážky a užije si to vedení, tak já zase do toho vstoupím a uvidíme, jak to dopadne. No, on si to teraz veľmi užíva, pretože dokonca je v tej prvej 20 najúspešnejších. Vo svojom rozhovore vyzeral veľmi šťastný, že sa mu darí. Vy ste v prvom kole obchodovali hlavne komodity, v tej uputávke si spomínali pšenicu, takže ceny akých komodit alebo akých finančných inštrumentov budete sledovať v tom druhom kole s reálnymi peniazmi? Já jsem taky říkal na začátku, že jsem v tomhle směru konzervativní člověk, takže já myslím, že u těch komodit vytrvám. Možná se podíváme na měny, ale to spíš ne. Uvidím. Například euro-česká koruna vzhledem k výsledku volieb. Já mám dojem, že kdyby obchodníci celého světa museli sledovat českou politiku, tak nedělají nic jiného a ta koruna lítá jak jo, ale to se neděje evidentně. Zdá se, že na korunu nemá česká politika vliv, což je jedině dobře. A že to tak nebude ani v následujících týdnech, protože v následujících týdnech se teda alespoň v tomhle oboru nedá očekávat, že by byl nějaký rychlý konec. Do konca súťaže nám ešte zostávajú 4 týždne. S akým výsledkom by ste bol na konci listopadu spokojený? Já bych byl velmi spokojený, kdyby na konci listopadu byla sestavená vláda. Ale to si nemyslím. A jinak pokud je naší soutěž, tak bych samozřejmě byl spokojen, kdybych se dostal do plusu. To je tak nějak, předpokládám, jako záměr investování, alespoň tedy ze strany nás a mě a doufám, že se mi to podaří, protože v tom prvním kole se to nakonec povedlo. Áno, tam to bol plus a ja si myslím, že akýkoľvek plus je pre investora úspech. Jak si vedou na rozdíl ode mě, který na to neměl čas, vlastně fanoušci Ihnedu? No, fanoušci Ihnedu pokračujú aj v druhom kole súťaže. Stále je to tá najmenšia skupina z porovnaní s ostatnými skupinami, takže najväčšia v tom druhom kole s reálnymi peniazmi je skupina Nefandím nikomu, alebo skupina, ktorú ja volám Fandím sám sebe, tých je 55%. Druhá skupina je Európa 2 a Ihned je najmenšia, ale keď sa pozrieme na ziskovosť, tak napríklad skupina Ihnedu má oveľa väčšiu ziskovosť ako napríklad skupina Európy 2. Takže môžem povedať, že pomerne úspešne. To znamená, že nezáleží na kvantite, ale na kvalite, presne tak. Tak to jsem rád. Investičná súťaž trvá ešte 4 týždne, stále sa môžete do nej zapojiť. Okrem hlavných výhier, ktorými sú finančné odmeny, hráme aj o tradera a traderku týždňa. Tí od nás dostanú aj 5 mini, aby mali finančné trhy stále na dosah ruky.